Díl druhý začínáme. Díl druhý, ano, takže navazujeme na poslední hodinu. Práce. Škola. Teď něco z profesí. Lektorka. To je lektorka A znakové předseda. Třetí dimenze. Sociální pracovník. Sociální poradce. Sociální pedagogika. Správně. Teď tady máme otázky. Jak? Co? Kdo? Kde? Kam? A kdy? Ne, tak. Minuty třeba. Ne, já chci dát ty věci. Že škola skončila, domů jedu auto. Takže škola, konec, domů, autobus. A naopak, když z bydliště jedeš do práce, autobus. Bydliště, moje, až, škola, autobus. Kolik? Nezapomínám. Kolik? A kolik minut? Kolik minut? Teď vezmeme ty minuty. 5 minut. 5. 10 minut. Ne, to už je tak, je to jenom tak. 5 a 10. 10. 15 minut. 15 minut. 20 minut. 25 minut. A 30 minut a půl hodiny. 30 minut a půl hodiny. Správně. A ukáž nám 1 hodinu. 5 hodin. 7 hodin. Ano. Takže bychom dali hodinu. Dobře, nějaké věty o rodině. Takže rodina, znak pro rodinu. Dejme tomu rodiče, manželé. Rodiče, moji, manžel. A nebo rodiče rozvedení. Rodiče, moji. Mám 2 sestry. Co já? Já teďka nevím, jestli mám. Jenom sestra, 2, jestli to tak. Myslím, že jo. Já nevím, jestli to já, nebo to slovo já. Já myslím, No, teď to že hledám. já. Mám 2. Takže to je špatně. Před to sloveso se hodí. Ne. První sloveso a 2 je až za. A ona to dělala pokaždé jinak, že? Ale ona říkala předtím, že slovo se vždycky na konci. Ale ona to nikdy opravila, nikdy neopravila. Já to mám napsané, že babičky mám 2 a babičky 2 žijí, takže ta 2, to je 1. Tak to budeme dávat na konci a uvidíme. Dneska se zeptáme ještě. Ne, jakože před tím slovesem, že to budeme dávat. Dobře, pojďme dál. Obě sestry, nebo 2 sestry přítele mají. Sestry moje, 2 přítel. Jo, správně. Obě babičky žijí. Bába moje, 2 živá. Jeden děda žije, jeden ne? Aby to bylo. No, ale stačí, že jenom jeden žije. Takže děda můj
Třeba řekni, že máš psa. Pes. A barva tvého psa je hnědá. Barva. No právě to bylo taky. Já dám pes. Můj. Barva. Právě, že holky říkali něco, že hned po barvě má být, po znaku barva má být barva. Tak já teďka nevím. To je oblíbená věta, zrovna není. A nebo barva, pes, můj. Ne, to... Tak ještě nějaké věty napadají. Řekni rodinu celou třeba. Tvoju přítel má. Přítel hodný. Můj přítel je velký, hodný. Takže přítel můj. Dobrý. Hodný. Ne. Nebo přítel mojí sestry je malý. Přítel. Ne. Sestra přítel. Sestra. Přítel. Ne. Počkejte, nechte mi milý. Sestra přítel je malý. Jak to je? Přítel sestry je malý. Takže sestra, přítel, její malý. Ano. Přítel má bratra. Přítel. Ne. Můj. Já teďka se úplně Přítel zmatená. můj. Bratr. Přítel můj. Bratr. Ano, jo. Jo. Tak. Tak ještě něco, nebo? Můžeme přestát, když tak? Jsem svobodná. Já jsem svobodná. A můj bratr je svobodný. Bratr můj. Moje sestra má 2 děti, dceru a syna. Sestra moje dětí. Syn 1. Dcera 1. To je všechno. Už tady víc věcí nemám a to... Dobře.